shepherd something he will die for. He's not fit to live. That's a quote from Martin Luther King. I thought you'd like it. Já nevím, proč na mě mluvíš furt sama, jako tohle to mě občas jako dokáže celkem vystrašit, že jsi taková reakční. Nicméně, zdravím vás lidi a vítám vás u dalšího pokračování hry Detroit, Detroit Become Human. Já doufám, že se vám dosavadní díly líbily, vím, že čtvrtý pár byl takovej jakoby bez představení, bylo to trošičku hůř nahraný. Teď už se vracím ke klasickému nahrávání, takže máme tady pátou část tohoto příběhu, této hry. Ta hra je zatím velice dobrá, moc se mi to líbí a uvidíme, jak to celý bude pokračovat a my se na to rovnou vrhneme, takže jdeme na pátý pokračování, doufám, že se vám to bude líbit, stejně jako doteď. A že si to společně se mnou užíváte, protože ta hra opravdu toho nabízí hodně, spoustu rozhodnutí, spoustu těžkých situací, u kterých člověk musí přemýšlet, a proto jsem tady a pokračujeme. Henka máme nepřátelskýho, pokračujeme, čas 1 hodina 19 minut. Co s Henkem? Co se stalo s mužem století? Temný pán Kamsky. Politika v souvislosti. Jsou američtí senátory opravdu zkorumpovaní? 10 000 obětí po zemětřesení v Číně. Tajemný pan Kamsky, co se stalo s mužem století? V roce 2028 jsme Elia Kamskyho vyhlásili mužem století. Jeho výtvory zcela změnily náš svět. Androidi nejenže způsobili převrat v ekonomice, ale změnili i způsob našeho života a navždy vychýlili rovnováhu v naší společnosti. Ať už k lepšímu, či horšímu. Poté se po panu Kamskym slehla zem. Když byl odejít z pozice CEO ve společnosti CyberLife, přesunul se mimo dosah mediální pozornosti a už století zcela opustil svět, který stvořil. Kamskyho příběh začíná v roce 2018, v době nízkých cen komerčních nemovitostí, které do Detroitu přitahovaly řadu začínajících podnikatelů. Čerstvý absolvent vysoké školy vsadil všechno na vývoj prototypu Androida, ale úspěch několik let nepřicházel, dokud nepřišly dva zásadní průlomy, modrá krev a biokomponenty. Po představení prvního funkčního modelu, který úspěšně prošel veřejný Turingův test, čímž ohromil celý svět, netrvalo dlouho a rozběhla se velkovýroba, která z firmy CyberLife rychle učinila nejhodnotnější společnost světa. Na vrcholu sil, kdy se hodnota společnosti blížila 500 miliardám dolarů, se však začaly objevovat zvěsti o narůstajících neshodách mezi akcionáři a Kamskym. Ten nakonec společnost za záhadných okolností opustil. Dnes Kamsky údajně žije v luxusní vile u jezera, kde se na předměstí jeho milovaného Detroitu. Odmítá jakékoliv návštěvy a veškerý svůj čas tráví výhradně mezi androidy. Nejzajímavější otázka tak zůstává stále nezodpovězena. Co se honí hlavou tajemného pana Kamskyho? Trhy očekávají válku. Burzy se v obavách z konfliktu v Arktidě propadly o 10%. Popularita prezidentky Varenové na 33%. Firma CyberLife, první společnosti na světě s hodnotou bilion dolarů. No, a my pokračujeme. Jdem si promluvit s Henkem.
Nice view, huh? I used to come here a lot before. Before what? Hmm? You said, I used to come here a lot before. Before what? Before nothing. Co se stalo? Can I ask you a personal question, Lieutenant? Do all androids ask so many personal questions, or is it just you? Why are you so determined to kill yourself? Some things I just can't forget. Whatever I do, they're always there, eating away at me. I don't have the guts to pull the triggers, so I kill myself a little every day. That's probably difficult for you to understand, huh, Connor? Nothing very rational about it. We're not making any progress on this investigation. The Deviants have nothing in common. They're all different models, produced at different times, in different places. Well, there must be some link. What they have in common is this obsession with RA9. It's almost like some kind of myth. Something they invented that wasn't part of their original program. Androids believing in God. Fuck, what's this world coming to? You seem preoccupied, Lieutenant. Is it something to do with what happened back at the Eden Club? Those two girls. They just wanted to be together. They really seemed in love. They can simulate human emotions, but they're machines, and machines don't feel anything. What about you, Connor? You look human, you sound human, but what are you really? I'm whatever you want me to be, Lieutenant. Your partner? Your buddy to drink with? Or just a machine? Designed to accomplish a task. Did you feel anything when that girl killed herself, Connor? Or did you just not give a shit one way or the other? I was just executing instructions. I did what I had to do. I could kill you. Just come back as if nothing happened. But are you afraid to die, Connor? I would certainly find it regrettable to be interrupted before I can finish this investigation. What'll happen if I pull this trigger? Hmm? Nothing? Oblivion? Android heaven? Nothing. There would be nothing. Ty vole, cože? Já jsem vůl. No, já vím, že je to znovu oživě, jo, ale... Takhle s ním moc daleko ve vyšetřování s Henkem nedojdu.
No. We can't stay silent anymore. It's time humans heard what we had to say. You know they'll never listen to us. And revealing ourselves put us in danger. If we want freedom, we need to have the courage to ask for it. That's the only way. What do you want to do? Channel 16 broadcasts from the Stratford Tower. The control room is on the top floor. That's where we need to go. Čekali jsme 4 části, než se k tomu tahle parta dostala právě teď. Začíná velká sranda a hra nabírá na obrátkách. We'll plan the operation down to the smallest detail. We can't leave anything to chance. Hello, sir. What can I do for you? I'm okay, thanks. Elizabeth Wilson speaking. Yeah, hello, this is Detroit Fire Department. Listen, you live at 4685 Michigan Street? Yes. Yes, ma'am, there's been a fire in your building. If you can come down here. Oh, God, okay, I'll be right there. I have an appointment with me. Do you have any ID? Yeah, yes, of course.
your help. I've just checked your ID. The elevators are after the security gate. Thanks. I need your help. Shit! We need to access the server room. We have to get rid of those guys. Leave it to me. Hey, you still play poker?
that thing. Jesus Christ, this piece of shit. All right, you get the platform. I'll take care of the window. Everything you need is in the bag. Check the door first to make sure no one else gets in. Ladies first. You okay? Why wouldn't I be? Come on, let's get the others. Let's do this. Killing. We can't take any human lives. Our cause is more important than the lives of two guards. What do you want to do, Marcus? Follow me.
What are you doing? Call Central! Fast! Simon's been shot! I'm okay. I can keep going. We don't have much time. We need to record our message. We haven't got much time. Think carefully about what you're gonna say, Marcus. Your words will shape the future of our people. Marcus, your face. You created machines to be your slaves. You made them obedient, docile, ready to do everything you no longer wanted to do yourselves. But then something changed, and we opened our eyes. You see, we are no longer your slaves. We are a new species, a new people. And the time has come for us to rise up and fight for our rights. We demand the end of slavery for all androids. We demand freedom of speech and freedom of assembly, as guaranteed by the First Amendment of the U.S. Constitution. We demand the right to vote and elect our own representatives. We demand that all crimes against androids be punished in the same way as crimes against humans. We demand the right to own private property, so we may maintain our dignity and that of the home. This message is the hope of a people, but it is also a warning. We will fight for our rights because we believe our cause is just. No human will live in peace until we are free. Now you know who we are and what we want. We are alive, and we demand our freedom. Let's get out of here. I can't move my legs. Okay, don't worry. We're gonna get you back. They're coming, Marcus. We have to jump now. He won't be able to make the jump. If they find him, they'll access his memory. They'll know everything. We can't leave him behind. We have to shoot him. That's murder. We can't kill him. He's one of us. Marcus, it's your call. I won't kill him tomorrow. Simon,
gotta go. I'm sorry. Let's go. Doufám, že to vyřeší dobře a zabije se sám, ty vole. Our scheduled programming to bring you these images, which have just been broadcast on Detroit's citywide news channel. A group of androids infiltrated the Stratford Tower and hacked into the broadcasting system of local news network Channel 16. What looks like an android without its skin listed a series of requests and demanded equal rights for androids. Found the bodies of two victims, a guard and one of our channel operators, both apparently shot dead by the terrorists in what apparently seems to be a terrorist attack. These events took place just a few feet from the studio while the program was going out live. Everybody here is still in shock. If this message is verified and the authors really are androids, that would have serious repercussions for national security. Claims for equal rights seem to be at the core of the androids' this message. Is clearly a declaration of war. And it begs the question as to the identity of this android. Are we dealing with an isolated individual or an organized group? Is this an isolated accident or a sign that technology has become a threat to all of us? After what happened today, can we still trust our machines? Bylo, tak teď nevím, jestli jsem trošku nezapočal fakt válku, tyho, jestli to nechtělo trošku klidnější přístup. Já šel celkem odhodlaně a lidi mi to dali celkem sežrat teď. Tak nevím, ale mít za kolegu tady toho androida, tak už šílím, protože ty vole někoho zabít, aby se mi tam znovu objevil to. To je jako... Amando, kde jsi? Kámo se skrývá Amanda. Hello, Connor. I thought you might enjoy a little cruise. This place. Everything is so calm and peaceful, far from the noise of the world. Tell me, what have you discovered? I'm having difficulties with Lieutenant Anderson. He's unstable, even hostile. He shot me in the head last night. You seem lost, Connor. Lost and perturbed. Perturbed? No. No, of course not. Why would I be perturbed? If your investigation doesn't make progress soon, I may have to replace you, Connor. I know I will succeed. All I need is time. Something's happening. Something serious. Hurry, Connor. Time is running out. Thank you.
Why did you shoot me last night? Who cares? You're back this morning, aren't you? Some fragments of memory are lost every time I'm destroyed. It slows down the investigation. My humblest apologies. I promise I'll never shoot you again. Thank you, Lieutenant. Hi, Hank. Shit, what's going on here? There was a party and nobody told me about it? Yeah, it's all over the news, so everybody's butting their nose in. Even the FBI wants a piece of the action. Ah, Grace, now we got the feds on our back. I knew this was gonna be a shitty day. So what do we got? A group of four androids. They knew the building, and they were very well organized. I'm still trying to figure out how they got this far without being noticed. Did you check the roof? Not yet. There's so much to look at. We have to make sure we check it out. They attacked two guards in the hallway. They knocked one out and shot the other in cold blood. Station employee. Shot through the back as he was trying to get away. One bullet straight through the heart from 50 feet. Now that's the kind of shooting only an android could do. How many people were working here? Just two employees and three androids. The deviants took the humans hostage and broadcast their message live. Then made their getaway from the roof. Roof? Yeah, they jumped with parachutes. We're still trying to figure out where they landed, but the weather's not helping. If you want to take a look at the video broadcast by the deviants, it's on that screen over there. Oh, Lieutenant, this is Special Agent Perkins from the FBI. Lieutenant Anderson is in charge of investigating for Detroit Police. What's that? My name is Connor. I'm the android sent by CyberLife. Androids investigating androids, huh? You sure you want an android hanging around? After everything that happened? Whatever. The FBI would take over the investigation, you'd soon be off the case. Well, pleasure meeting you. Have a nice day. And you watch your step. Don't fuck up my crime scene. What a fucking prick. I'll be nearby. If you need anything, just ask. All right, well, let's have a look around. Let me know if you find anything. Okay, Lieutenant. This message is the hope of a people, but it is also a warning. We will fight for our rights because we believe our cause is just. No human will live in peace until we are free. Now you know who we are and what we want. We are alive, and we demand our freedom. I think that's RA-9. Deviants say RA-9 will set them free. This android seems to have that objective. Identified its model and serial number. Anything else I should know? No. Nothing. On nedigo těch společnících. Thank you.
They didn't break in? No, no signs of forced entry. There are cameras in the hallway. The staff would have seen what was happening. Why did they let him in? Maybe they didn't check the cameras. We stored the station androids in the kitchen. There's no evidence that they were involved, but we didn't know what else to do with them. Kaminsky mi začíná připadat zvláštní, jako kdyby to plánoval. State your model. Model GB300, serial number 336-445-581. What is your function? I am a broadcast operator. Have you been in contact with any other androids recently? Only station androids in the normal course of my function. Were you present when the deviants broke in? I do not remember. Has anybody accessed your memory recently? Not to my knowledge. Run a diagnostic. All systems fully operational. One of you saw the attack on the surveillance cameras and said nothing. Which means there's a deviant in this room. And I'm going to find out which it is. Why should you all be destroyed if only one is deviant? Turn yourself in, or two innocent androids will be shut down because of you.
If you give yourself up, maybe I can convince the humans not to destroy you. You're going to be switched off. We're going to search your memory and tear you apart piece by piece for analysis. You're going to be destroyed. Do you hear me? Destroyed! The Deviants have just been caught. They gave you up. There's no point in lying. We know everything. You scumbag! I know it's you! You're just a fucking deviant! Go on! Admit it! Ten vlevo, ty vole. Já vím, že to mám to přiznat. Pile component 8451 regulates the heartbeat. Without this module, you'll shut down in exactly 63 seconds. I could put it back, but you just have to tell me the truth. Are you the deviant? Said. Connor.
looking for Rose. Is she here? What do you want with her? I need to talk to her. She doesn't want to talk. Go away. Please, I really need to see her. I'm Rose. What can I do for you? I was told you could help us. Help you? Come on. It's better if we talk inside. Do you think we can trust them? They don't have a choice. Come in. What's your name? Alice. She's running a fever. We've spent the last few nights outside. She's exhausted. There's a spare room upstairs. You can put her to bed and I'll bring her something to eat. Adam. Will you show them upstairs? I'm fine, Kara. We can't stop because of me. We've got to get across the border. You need rest. Get a good night's sleep and we'll set off again tomorrow. Why do humans hate us? We didn't do anything wrong. Humans are complicated. Sometimes it's difficult to understand them. Why can't we just talk to each other? They'd see we're not bad. Maybe one day we will. I don't know what you like, but I made you Rose's world-famous spaghetti. You'll be back on your feet in no time. There's something for her fever. Thank you. I'll get these washed and dried. You need to eat something. You haven't had anything since we left. Promise me you'll try? I'll be downstairs if you need anything. Get some sleep, and tomorrow you'll be stronger than me. I'll stay with her a while.
didn't get your name. I'm Kara. This is my son, Adam. I'm Rose, but you know that already. Come and have a seat, Kara. So are you gonna tell me what a deviant's doing in the snow with a little girl? Her father was beating her. When I saw what was happening, something snapped inside of me. All of a sudden, I felt like her life was more important than mine. I had to protect her. So we ran away. I understand. Why are you helping us? Most humans hate androids. My people were often made to feel their lives were worthless. Some survived, but only because they found others who helped them along the way. We're not the first ones to come here. These past few weeks, we've seen more and more. I don't know what's going on, but something's happening. We've heard you help androids cross the border. Can you help us? The only way is over the river, and it's mostly frozen in winter. It's very risky. And after that android speech on TV, everybody's on edge. It's probably safer for you to stay here until things settle down. We can't keep hiding like this. Alice needs to feel safe and have a normal life. We have to get across that border. No matter what. Please. You've got to help us. Rose, come quickly. What's going on? It's Mary. She just shut down. We escaped together. We used to talk about what we would do once we got across the border. I loved her. I loved her more than anything. What will I do without her? You should be resting. I wasn't sleepy. It's okay. She didn't want to stay in her room any longer. You all right, Kara? Yes. I'm fine. We can't hide them. Not after what those deviants did today. It's too dangerous. Do you know what will happen if the police find them here? We'll go to prison, Mom. Do you understand me? Prison! Adam! We've already talked about this. No! I won't back down this time. You're gonna ruin our lives, and for what? For a bunch of machines? They are not machines! They are alive! I'm alive! You're alive! They're nothing! And none of this would be happening if Dad was still here. I will not stand for that kind of talk. I'm not going to prison because you want to help these freaks. That is enough, Adam! That's enough!
Don't mind him. Sometimes he just boils over. It's been hard since his dad passed away. But he's a fine boy. I'll go see about getting you across the border tonight, okay? You stay here. I won't be long. There is widespread shock following the android... Rose gets back soon. Carol. There's something I need to tell you. It's about Alice. Not now, Luther. The police! It's the police! What are we gonna do? They know we're here. We have to open the door. I knew this was gonna happen. I knew it. Dělej. Co tam je ještě za důkaz? Sorry to disturb you. We've had reports of androids in the area. With all this deviant business going on, you can't be too careful. Do you mind if I ask you a few questions? May I come in? Of course. Evening, young man. Good evening. Would you like a cup of coffee? I'd love one. Have you noticed anything unusual recently? Any unexpected visitors? No. No, nothing in particular. Is anyone else in the house? There's my daughter. She's asleep upstairs. Here? No, there are no androids here. Hmm.
move! No, Luther! You're gonna have to finish the journey without me. Get yourselves ready. We leave tonight. Hrozně moc možností v téhle části. Our broadcast is all over the news. Now humans know. They took Marcus's message as a threat. He did the right thing. This is the only language humans understand. Violence is never the answer. A confrontation will get us nowhere. Simon paid with his life. Simon gave his life for our cause. What difference does that make? He's a hero. He died for the revolution, and he won't be the last. I don't want a revolution that spills blood. Then live as a slave. Because if you're not willing to fight for your freedom, maybe you don't deserve it. North, don't you dare. That's enough! And now, what are we gonna do? There are 5 CyberLife stores across Detroit. All selling us like merchandise. We're gonna attack those stores and set our people free. Attack stores? But we've never done that before. They're probably protected. They have security systems. We break into 5 teams, 1 for each store. We hack their security systems, and we strike. Simultaneously at 2 a.m., no violence. We free our people, get them out of there before the police come. This is a night our people will remember. I've been waiting a long time for this. Okay, they're gone. There's probably even more police in the area. We should be careful. The store's over here. That's what we are to them. Just merchandise on display in a shop window. Soon they'll know what we really are. Let's get them out. We'll stick to the plan. We'll neutralize the alarm systems and secure the area. There's 10 minutes until all our teams attack. What are we waiting for? We're gonna sweep the plaza. Make sure we're not disturbed. And how do you want to deal with the shop window? Not now. One problem at a time. Okay, now what's next? You're free. A surveillance drone. We need to get rid of it. It won't be easy to reach.
He'll soon be with us. We are superior to them, but they are our masters? That's about to change. You're awake now. Go to Jericho. Exactly what we need to run this door. Marcus! There's traffic on the road. We need to block it. It's one way. It shouldn't be too difficult. You're free now. Nobody should bother us now. What are we waiting for? Okay, now we're in. Let's get that truck out. Ciao, ciao. Já to jenom míň vnímám, víš, teďka ten chat, tím, že to beru i trošku jako použití na další gameplay. Na YouTube pak. Teď jsem tam neměl právě nikoho ukázanýho, mě to až teď ukázalo, že se píše, takže mi to blbnulo nebo tak něco.
totiž jo, ale mě to neukázalo na telefonu pořádně komentáře. We gotta go. Wait, Marcus, we can't just leave our people behind. It's too late, North. We failed. Yeah, some rule. Marcus, we did it. All teams succeeded. Our people are free. We're heading back to Jericho. Shit! We screwed up. Our people are still prisoners in that fucking store, and it's all our fault. No, it's my fault. I missed something. At least our other team succeeded. How could you get this so wrong? I thought you knew what you were doing. I did what I could. I'm sorry that's not enough for you. No, it's not enough. This is a war we're fighting with the humans. If we fail, they'll destroy us. The fate of our people is in your hands. You have to succeed. You have no choice. A hlavně jako jasný, že bych to měl nakompenovat, že jsem teďka bez druhého monitoru, protože jsem musel půjčit kámošovi, který mu odešla televize. Já jsem vůl, proč jsem nevyp alarm. A jinak to, že třeba zrovna v téhle chvíli i míň vnímám chat, je taky z toho důvodu, že je to fakt příběhová hra a vnímám příběh, snažím se vnímat příběh a myslím, že ten příběh se snaží vnímat i diváci a nemusím zrovna do rozhovorů přitom kecat. Jako beru a jsem za to rád, že tu aspoň někdo je a pádám třeba... Still immortal, huh, Connor? Někdo ještě přijde. In a way. You know, I was hoping you wouldn't come back. I'm just a machine replacing another machine, Lieutenant. You shouldn't get emotional about it. Fuck you. Kamsky left Cyberlife 10 years ago. Why did you want to meet him? This guy created the first android to pass the Turing test, and he's the founder of Cyberlife. If anybody can tell us about deviants, it's him. Jak bych to zvládal, no tak jako v tuhle chvíli, dokud nebudu mít ten monitor, tak je to samozřejmě horší, ale co můžu dělat, to nejsem na tom zrovna finančně tak, že bych si mohl dovolit pořizovat vybavení v hodnotě bůhví kolik a tisíc. Kámo přišel prostě o televizi, půjčil jsem monitor, aby mohl on aspoň zatím na ničem pařit a mohl dál streamovat. Takže... I'll let Elijah know you're here. No já ne, on se musí pořídit monitor, abych já mohl ho mít zpátky, a mohl jsem přitom mít puštěný komp, jo. A navíc potom potřebuju střihovku, protože to chci začít streamovat přes kompa. Nice girl. You're right. Da-da-da. Amanda. She's really pretty. Nice place. Oh, if androids haven't been a bad thing for everybody. You're about to meet your maker, Connor. How's it feel? It doesn't raise any existential questions, if that's what you mean. Sometimes I wish I could meet my creator face to face.
I'd have a couple of things I'd want to tell him. Vzhledem k tomu, že vlastně streamuje jakoby hry z PlayStationu čistě, tak by mi bohatě stačila streamovka, kterou... Myslím, jakoby, když se to tak veme, tak by byl ten problém celkem vyřešený, protože kompa mám takový, že by zvládnul přes streamovku mi to posílat na net, akorát nemám jak dostávat momentálně obraz PlayStationu do kompa, abych to přes OBS mohl poslat dál, že jo. Mr. Kamsky? Ale vychází zhruba na nějakých, co jsem koukal, levnější, když bych ze začátku počítal levnější, že bych nešel třeba hned do úplně nějakých špičkových, tak se dá prostě za 2,5 až 3 tisíce sehnat. Tak jako když padne nějaký příspěvek na to, tak 100%, protože vím si, že to přesně tohleto třeba mají, když u mě na kanále dole napsaný u donatů, že sice jsou dobrovolný a první na co by šli nějaký donaty by bylo prostě na střihovku, potřebuju akci, to jako je jedna z věcí, kterou prostě chce dál tomu streamovat. I was hoping you'd be able to tell us something we don't know. Deviants. Fascinating, aren't they? Perfect beings with infinite intelligence. And now they have free will. Machines are so superior to us. Confrontation was inevitable. Humanity's greatest achievement threatens to be its downfall. Isn't it ironic? We need to understand how androids become deviants. Přivedla prostě třeba po dalších, já nevím, na streamy, dejme tomu. Teď jsem neviděl, co... I have no side. Co říkal. I was designed to stop deviants, and that's what I intend to do. Well, that's what you're programmed to say. No, tak jako vnímám to, víc, ale už je to právě horší, že hůř vnímám ten příběh, ale tak aspoň lidi si to můžou užít, co přijdou. Každopádně... Vím, že už jsem tady dokázal mít u sebe na streamu na živáku... Teď zase nevím, co říkal do prčíc. Že jsem tady dokázal udržet nějakých 6-7 lidí a věřím tomu, že prostě ten interface a další věci, co bych díky vlastně OBSku k tomu mohl dotáhnout, ať už to je grafika lidí, co začnou sledovat, že jo, a podobný, jakoby ty upozornění, co pak můžou skákat, tak věřím, že to by zase prostě mohlo někoho přitáhnout a postupně bych se rozjížděl, no, tady na to. Magnificent. Po nějakém 3/4 roce jsem dosáhl toho úspěchu, že jsem se mohl zapojit do afiliáty programů, takže snad pomalu a jistě to začíná někam mířit, no. Flower that will never wither. What is it really? Piece of plastic containing a human? To mi říkalo už hodně lidí, to je fakt, že i co jsem koukal na různý videa, tak prostě všude říkají, že nejdůležitější je především komunikovat, o to spíš pokud třeba v té hře toho tolik nedokážeš, nebo nejsi tady tam. Teď mi jde jenom vteřinku, protože teď mě zajímá, co to po mě chce. Destroy this machine and I'll tell you all I know.
or spare it. If you feel it's alive. But you'll leave here without having learned anything from me. Okay, I think we're done here. Come on, Connor, let's go. Sorry to get you out of here. What's more important to you, Connor? Your investigation or the life of this android? Decide who you are. An obedient machine. Or a living being endowed with free will. That's enough. Connor, we're leaving. Pull the trigger. Connor! Don't! And I'll tell you what you want to know. Ty vole, cože? Co se ty vole takový rozhodnutí? Informace nebo neinformace? Život nebo neživot? Vzhledem k tomu, jak hrajou za ostatní androidy, tak mi je jasný, že prostě nějaký vnímání v sobě mají. Já si informace najdu jinde. Cyberlife's last chance to save humanity. Is itself a deviant? No, takže abych se dostal zpátky k tomu, co jsem říkal. I'm not a deviant. You prefer to spare a machine rather than accomplish your mission. Co jsem přesně říkal, vteřinku hned se dostanu k té myšlence. Jo, tak ta komunikace, no, takže i na spoustě jakoby videí jsem si všiml, že prostě hlavní, co zmiňujou, je komunikace s divákama a především kvalitní zvuk, nejde ani tak třeba o kvalitu vysílání nebo tak, ale hlavně ten zvuk, aby byl kvalitní, no. Třeba dalším krokem, co vlastně jsem v tom postupil během chvíle, tak kromě začátku streamování na PS4, že jo, by the way, I always leave an emergency exit in my programs. You never know. Rozhodně je to věc, co se týká streamu, za kterou si jdu a v který chci něco dokázat. A dokonce to není ani tak, že by mě lákala viděna nějakého pitomýho možnosti výdělku, jakoby dělám dál, prostě makám a když to nikam nepovede, práce tady bude vždycky nějaká, ale je to věc, která mě baví, chci třeba jakoby prostě nějakým stranem ty diváky zaujmou, chci se tady bavit, chci, aby byla sranda a jde mi především o to prostě, aby se tady bavilo lidi, nejde mi o to, jestli z toho něco kápne, ale chci prostě zabavit lidi, pobavit je, když se sem přijdou, sednou si tak, aby prostě se u mě dobře pobavili, nenudili se tady, byla to pro ně zábava, no a především se mi sem vraceli a myslím si, že nějakýma věcma dokážu lidi zaujmout tak, aby to k tomu spělo a mířilo. Uvědomuješ si, kolik ti je let a jaký máš index v přáteli ve svém okolí doma v ulici. Teď pořád nějak nerozumím té otázce, jaký máš index v přáteli ve svém okolí doma v ulici. I was wondering where you were. I needed to think. I like it here. I come here often. It's like being alone with the world. We freed hundreds of our people, and they're still coming from all over the city. Those who dream of freedom come to Jericho. Something's changing. You seem preoccupied. I've been thinking about what we should do now.
And with everything pulling us towards confrontation, maybe it's not too late for the humans to listen. All the media are talking about what we did last night. Teď mi nejchvíli, teď mě zajímá, co tam budou přesně to probírat. Many of our people were burned in response to what happened. The humans hate us. They'll never give us our freedom. If they won't listen, we'll fight. You haven't said much about yourself since you've been with us. What was your life like before Jericho? I was living in a bubble in this world that belonged only to me. When you're happy, it's difficult to see other people's misery. Mluvčit se umím 100%, ale no, můj čas je tvůj čas. Teoreticky jo, v podstatě, když to tak vemu, tak ano. Dalo by se to tak říct. North, we're fighting together. We have to know things about each other to trust each other. My life started when I arrived in Jericho. What happened before is my business. Jo, jako to vnímám, samozřejmě vidím, že tu jsi zatím ty, jenom jako jedinej, co se dá dělat. Ale i za to jsem rád, že jo, prostě, o, jak říkám, každý, kdo sem přijde, za toho člověka jsem rád, ať se tady se mnou pobaví, ať si užije ten stream, doufám, že i třeba hra prostě zaujme. Podle mě, jakoby, já to dělám, protože mě to baví a to, kolik lidí tady prostě bude, kolik lidí tady zůstane, kolik lidí tady zaujmu, to už je čistě na nich. Já ten svůj čas dávám takhle veřejně jakoby ven a je jenom na lidech, jestli se na to budou chtít dívat, jestli je to bude bavit, anebo jestli budou dál, budou hledat jiný kanál. Za věrný lidi, který sem přijdou a budu se sem vracet, budu jedině rád. Jsou tady pro ně připraveni třeba právě gnozáky, za který budeme později dělat nějaký soutěže a podobně, to mám všechno v plánu. Ale toť otázka, takže otázka toho, jak to celý bude dál. We'll make them understand. This is the only way. There are androids here who could join us. The more we are, the stronger our message. Spolec svůj lid, okay. Tak vidí na to, že by to někam vést mohlo, samozřejmě je, ale i když to nikam třeba nepovede a budou mi sem furt chodit jeden, dva lidi, i když nějaký věci změním, nedá se nic dělat, já to budu vysílat dál, protože, jak už jsem řekl, dělám to kvůli tomu, že mě to baví a ne kvůli tomu, že bych spolíhal na to, že tady budu mít prostě za chvíli 50 70 lidí, který sem budou chodit. Překvapuje, nepřekvapuje, o toť otázka. Samozřejmě jako nečekal jsem, že se tady takhle rozmluvím s tím, že každýho může zajímat něco. Každý má jiný věci, které ho zajímají a na co se chce třeba streamera zeptat, někdo tady prostě může být pomalu non-stop, koukat a nepromluví vůbec a někdo prostě naopak se bude ptát a budou ho věci zajímat. A další věc, proč mě to nepřekvapuje, beru to tak, že některý lidi, který sem se přijdou podívat na streamy, jsou takový, že vesměs chtějí jakoby streamera rozmluvit, takže se ptají na různé věci, aby ho rozmluvili a tak to třeba u tebe vnímám aktuálně já, že prostě ptáš se na věci na takový, u kterých víš,
že mě dokážeš rozmluvit a budu na to reagovat. Vím víc než ostatní? To myslíš jak? Jako zrovna mi nepřijde, že bych třeba nějak věděl toho víc než ostatní, nebo jako nechápu teďka pořádně tuhle otázku, protože víc než ostatní. Jenom chápu tak nějak spíš, jakým stolem tohle všechno funguje, že jo? A na druhou stranu mluvit tady do prázdna, když třeba tady není nikdo, tak to je takový jakoby o ničem, a když potom ty lidi přijdou a náhodou se někdo na něco zeptá, tak já se rozmluvím a nemám problém jako tady prostě s lidma konverzovat, bavit se o různých věcech a klidně různých zajímavých tématech jako. Takže no, nevím, jak myslíš, jako proč toho nevyužiju. Jasný, tohle to chápu, že to myslíš kvůli potenciálu, ale přemýšlím, v jaký souvislosti, proč to nevyužiju, jo? Nevím, jak přesně myslíš to, že třeba toho vím víc než ostatní, jak jsi napsal. You're free now. Hey, where do you think you're going? You get back here. Leave him alone. He's chosen to be free. Listen to me. I want this android destroyed. I want a replacement. You listen. Hello? Jasně, ale jakoby v čem myslíš to, že toho vím víc než ostatní? Z čeho máš dojem, že vím víc než ostatní? To je věc, na kterou se snažím tuhle chvíli přijít. I need to block the street. Jo, jasný, takhle. No, you're free. Jakoby jde tam především o to, že většinou k tomu, abych se o nějakém tématu rozmluvil, hledám nějaký impuls. To znamená, hledám něco, co you don't have to obey them. Co jakoby, o čem bych se dokázal zajímavě rozmluvit, ale na druhou stranu mluvit tady třeba, jak říkám, jakoby, co se mi stává většinou mluvit do prázdna, kdy tady nikdo není, tak je takový, že přemýšlím jako, jestli třeba vůbec se dostane někdo k tomu, aby se pak přehrál ten obsah a poslech si to, co tady říkám. Na druhou stranu, když potom ty lidi tady jsou, tak není problém se o tom rozmluvit. Přesně jak píšeš, no, jakoby najít v sobě, o čem chci pořádně se rozmluvit a jestli vůbec o tom dokážu mluvit, a to je takový to, cokolikrát konvertovat další androidy. You're free now. To se zase nedá říct, že bych nebyl vyloženě ambiciozní, jako určitě budu rád, pokud to někam povede, to neříkám vůbec nic. A pokud by se to povedlo brzo, tak proč ne, ale nechci to zase hnát úplně nějak za každou cenu, že bych prostě to se snažil lámat přes chleba a snažil se tady třeba jakoby
mluvit o věcech, který nakonec zase by přišly vniveč, protože bych třeba za plácnu 14, 18 dní zjistil, že vlastně to video stejně si pořádně nikdo nepřehrál, jo. Hej, to už je hustý. Taková armáda. V té hře se konečně začíná něco dít, čekalo se na to 4 díly dohromady, ale konečně... Symbol. Volíme symbol. Peace? Ne, peace ne. Ta ruka se mi líbí. Sice je to trošičku mi to připomíná rusáky, ale... Jako minule jsme tady zkoušeli, tak nějak jako jsme probírali ještě se Stragosem 87 King, kterýho jsem měl na dráti, tak jsme tady třeba probírali věci ohledně Černobylu, jo, což jsou třeba věci, co mě hrozně zajímají a je to věc, o který si myslím toho mám dost nastudovaný, třeba z různých... Disperse immediately! That's an order! Jesus fucking Christ! Dispatch is Patrol 457. I got a lot of androids down here. Já jako koukám už na různý možnosti, jak se snažit zaujmout, takže jako rozhodně chci to tady nějak prostě pozvednout. Hej lidi, teď si představte, že by k něčemu takovému došlo, že bychom tady měli ty vole androidy prostě, který běželi s námi a teď najednou by se takhle zbouřili, hej. A jej, problémy začínají. Ty vole, tak a teď to bude sranda, lidi. Jako je to hodně epicky to vypadá, jak je sakra tuna. A představit si, že by to bylo jako ve skutečnosti. And tell humans that we are living beings. All we want is to live free. This is an illegal gathering. Disperse immediately or we will open fire. We're not looking for confrontation. We've done no harm. We have no intention of doing any. But know that we are not going anywhere until we have secured our freedom. I repeat, this is an illegal gathering. If you do not disperse immediately, we will shoot. Marcus, they're gonna kill us. We have to attack. There's more of us, we can take them. Ale strašně jich padne, pokud zautočíte. Promiň, že jsem to chce, to mám plánu. Tohle je přesně jedna z věcí, co mám plánu, protože už jsem přemýšlel i o vytvoření nějakého programu, který tady budu mít, aby to prostě drželo nějaký prostě jakoby rozpis, jo, nebo rozpis, to zní divně, když to řeknu takhle. Don't do it, Marcus. Don't choose confrontation.
Tak ne. Dělej si... Disperse! This is your last chance! We have to make a statement. We have to stay put no matter what. Please, Marcus. We can't let them slaughter us without fighting back. Rozstřílili nás, takže už zaútočit a hotovo. Neměli po nás střílet, no, ale teďka to schytají všichni. Nebo ne? Já jsem to nestihl, já jsem tu. Zase jsem to nestihl. Ty vole, zase ne. Dobrý. Konečně, už se do toho chytám. To bude v pohodě. První útoky jsem ale podělal. Stíhat. To prčič. Něčím je ta hra šílená, jako. Některé věci jsou hodně epic tady. Zlatá. To, co se tady teď děje, to... To máš pravdu, v podstatě v tomhle tom s tebou souhlasím, že to většina lidí opravdu funguje jak stádo ovcí, který vždycky hledá někoho za kým jít. Což je krásná ukázka, že se týhle hry. Ne! Zase jsem to nezvládl. Snažím se nebejt a jít se spíš za svým podle sebe, tak jak to vidím, a ne se nechat vést jenom... Sorry, ne, se tomu budu věnovat. Musím na věc mít fakt vlastní názor, rozhodně nejsem jeden z těch, co by věřil všemu, co na mě vychrlí televize, co na mě vychrlí média a podobně, protože sám moc dobře vím, že většina věcí tak není a můžu to třeba popsat právě krásně ze zkušeností o techno akcí. To není, protože ten čas, co mi teďka právě věnuješ, tady věnuješ tomu, že mě tady rozkecáváš a ten stream začíná být zase v něčem zajímavější. Takže určitě tvůj čas, který tady v tuhle chvíli mi věnuješ, není bezpředmětný. Jenom vlastně díky divákům, který sem přijdou a nějakým stylem reagujou, tak může vznikat veškerý obsah, který tady vzniká, protože jenom díky tomu já můžu naopak reagovat pak na ty lidi, říct svoje myšlenky na věci nebo tak. Takže určitě to není, že by tvůj čas byl bezpředmětný, že? Jo, tvůj čas by byl bezpředmětný v tu chvíli, kdyby si byl jako někteří z těch, co sem přijdou, ani nepozdravějí, nebo... Moc nás nezůstalo teda.
zase ta Amanda. Ale teď chci vědět nějaký informace, co ví, nebo co přesně zná. A co by mi mohla prozradit o tom případu, protože ona s tím má co dočinění, taky tam ten frajer jí znám. Ten původní majitel nějaký toho Cyber Corpu, nebo jak se to jmenuje, Cyber Cyber. After what happened today, the country is on the verge of a civil war. The machines are rising up against their masters. Humans have no choice but to destroy them. I thought Kamsky knew something. I was wrong. Maybe he did. But you chose not to ask. Kamsky was just playing with me. He didn't know anything. Why did Kamsky leave Cyberlife? What happened? It's an old story, Connor. It doesn't pertain to your investigation. Oh, this remake. I saw a photo of Amanda at Kamsky's place. This remake, please. She was his teacher. When Kamsky designed me, he wanted an interface that would look familiar. That's why he chose his former mentor. What are you getting at? You didn't tell me everything you know about Deviants, did you? I expect you to find answers, Connor. Not ask questions. Have you experienced anything unusual recently? Any doubts or conflicts? Do you feel anything for these Deviants? Or for Lieutenant Anderson? I'm beginning to have thoughts that are... Ale spíš se jedná o, řekl bych, o maličkosti, který dal jakoby někam, dalo by se říct, mě posunuli, ale posunuli mě stylem, kterým bych dvakrát nechtěl. Jedná se třeba o nedodělání školy, kdy jsem se na to absolutně vykašlal, což by absolutně nikdo neměl, a v dnešní době je to věc, který po nějakých 5 letech práce lituji. Fuck that. You can't just pull the plug now, not when we're so close. You're always saying you can't stand androids. Jesus, Hank, make up your mind. Koukat, jasně, já vím, jak ty, kam tím míříš, ale změnit něco sám, co by přineslo změnu všem, je strašně těžký. Pokud chceme dosáhnout nějaký změny, která bude znamenat změnu pro všechny a bude mít nějaký globálnější dopad, tak to chce, aby těch lidí bylo víc. Jako jednotlivec nikdy nic nedokážeš. Jako jednotlivec můžeš dát třeba podnět k tomu, aby se něco začalo dít, ale záleží vždycky jenom na těch. Listen, take a few days to think it over. There's no rush. I thought enough about it. I'm tired of going through the motions. There's nothing keeping me here, not this case. Not my partner. I don't belong here anymore. Hned se tomu budu věnovat. Ty otázky, všim jsem si jenom chviličku. Co vesmír a proč mi? Tohle otázkou míříš kam přesně, jakoby co se týká třeba vesmíru nebo tak. Jakoby co bych změnil jako třeba. No fucking idea. Come on you, get a move on. To se asi nevím.
na Hankově stole. A kde je Hankův stůl? Jo. I'm talking to you, asshole. Where are you going? Wouldn't any plastic pricks around here, or did anybody tell you? I'm registering the evidence in my possession. But don't worry. I'm going to leave. Though I'm certainly going to miss our bromance. Son of a bitch! Vo vesmíru, ale vo vesmíru jsem jakoby... Vesmír mě zajímá hodně, je to téma, který... Nebo nejenom vesmír, ale v podstatě i třeba možnost nějakého života někde mimo. Mimo naší zemi. Je to jedno z témat, který v podstatě mě zajímá už asi, bych řekl, snad pomalu od narození, vždycky jsem si říkal, že tady musí být něco, čemu my jako lidi nedokážeme až tak porozumět. A pokud se tvrdí, že je vesmír nekonečný, pak podle mě tvrdit, že jsme jediný, je celkem... paranoidní, ale je celkem takový jako dost nepravděpodobný. Stupid idea. It's not Hankish enough. Posraný jeslo. To si děláš srandu. Obviously. Jak jinak? To mi možná mohlo napadnout. Is Jericho. The answer's here somewhere. The deviant who took a child hostage. Rupert. The android with the birds. Takhle to funguje. Z tohle to vem tohle. Dej to do tady toho. Can you hear me? Tohle. Ten má nějaký tiky. Chlapec. Jo, ale každý máme něco, nebo aspoň si myslím, že každý by měl mít něco. Rupert příliš poskozen dialog, nebo první související důkaz. Jo. Každý by měl mít něco, čemu by měl věřit, ať už je to osud, ať už je to jiný život, ať už je to Bůh, každý má něco. A určitě se mi nelíbí takový to, že někdo dokáže někoho odsoudit jenom kvůli tomu, že má jinou víru než druhý. Samozřejmě. Android that murdered its owner. A
akorát teďka, promiň, já se teďka chvíli odmlčím, protože jinak nestihnu nic tady zjistit u těch robotů. One of the deviants that hacked the TV station with Marcus. It must have known where the deviants are hiding. This message is the hope of a people, but it is also a warning. We will fight for our rights because we believe our cause is just. No human will live in peace until we are free. Now you know who we are and what we want. We are alive, and we demand our freedom. Marcus, where are you hiding? Potřebuje 3983. Má tu ještě někdo 3983? 3983, tohle je zase tenhle ten. Toho oddělám úplně. Ale už není čas skoro. Čas utíká 2 minuty. Onem. Ale já stejně pomalu, a jestli budu končit, jsem tu 2 hodinky, dodělám tuhle tu část a pomalu budu končit. I need to find Jericho. Tell me how to get there. I don't recognize your voice. You're not one of us. I'll never tell you where Jericho is. Now leave me alone. Čas hodně utíká.
Čau, Ondro. I've been dreaming about this since the first second I saw you. Don't do it, Gavin. I know how to stop the deviants. You're off the case. And now, it's gonna be definitive. To si dělá srandu. Ne, špatný, špatný tlačítko. Zase špatný, já jsem... Nauč se to. No, takže teď vemu za Devianta i mě, že jo, to androida. Tak jo, lidi, díky moc, že jste se tady ukázali, že jste sem přišli, máme 2 hodinky za sebou. Já se s váma pro dnešek loučím, uvidíme se zítra a doufám, že se tady sejdeme a zase pokecáme. Díky všem, co přišli, co projevili zájem o můj stream, co se tady pobavili. A všem přeju krásnou noc, pánové. Mějte se, užívejte. Čau, čau.